Ahoj, v dnešním videu se podíváme na cestovní tašku Hercules od firmy Eberlestock. Taška Hercules má výrobcem udávaný objem 100 litrů, byť osobně bych ji typoval o dost víc. Hmotnost činí 6,5 kg a vyrobena je z 500 denier nylonu v ripstop úpravě. Typuji, že označení Hercules je dáno tím, že pokud tuhle tu tašku napechujete až po okraji, tak sami musíte být Hercules, abyste s ní někam pohli. Pokud tedy nevyužijete koleček. Tak, to je něco na úvod. Pokusím se vám teďka ukázat jednotlivé prvky, které se na tašce nacházejí, ale vzhledem k jejím rozměrům to bude docela problém. Začneme třeba na vrchu. Najdeme zde klasické přenášecí madlo, jak máte na každé sportovní tašce, které je sepnuté pomocí kusu polstrování se suchým zipem. Další madla se nachází na obou koncích a jsou polstrovaná 3D síťovinou. Taška má celkem symetrickou konstrukci, takže co bude na této straně, je i na této straně u mě. Dále máme na vrchu dva kompresní popruhy. Ty mají docela dost volného materiálu na koncích, takže pakliže byste sem chtěli ještě něco přichytit, máte k tomu dost popruhů. A jsou spínané fastex třeskami. Tak. Přímo na vrchu máme velké slídové okénko, pakliže byste takto chtěli přenášet nějaké dokumenty, které je uzavírané pomocí jednoduchého zipu. Tohle je jediný jednoduchý zip, který na tašce najdete, jinak veškeré ostatní přihrádky a kapsičky jsou spínané pomocí dvoucestných zipů a všechny je možné zamknout pomocí malých visacích zámečků. Tak, tolik vršek tašky, teď se přesuneme na čelní stranu. Máme zde tři kapsy, dvě menší, jednu o něco větší. Ta prostřední má ještě modulární vazbu, takže pokud byste chtěli dále navýšit objem této tašky, máte možnost přidat nějaké sumky. Tady máme panel suchého zipu pro nášivku. Stejný panel se nachází uhlopříčně i na té další kapse na mé straně. Tak. Dneska se chystám na střelnici, takže jsem tuhletu tašku nacpal nějakými věcmi, které sebou povezu, čímž jsem zaplnil asi tak jednu čtvrtinu nebo možná ani ne kapacity téhle tašky. Tak pak už jsem bral věci, které mi přišly pod ruku, aby jsem jí napěchoval. Mám tady jednak obyčejné rukavice a dále čištění na dlouhou zbraň. A v těchto třech přihrádkách s elastickými okraji mám vždy po jedné krabičce pistolových nábojů. Tolik prostřední kapsa. Všechny věci budu dávat stranou, protože jinak by tu nebylo hnutí. Tak, první z bočních kapsiček má uvnitř turniketové škrtidlo a velkou lékárničku. Uvnitř už žádné přihrádky nenajdeme. Na této straně mám dvoje střelecká sluchátka, protože na střelnici nejedu sám. Opět bez nějakých přihrádek. Tak, teď se pokusím tašku otočit, což doufám neskončí naprostou destrukcí našeho improvizovaného ateliéru. Tak. Jak vidíte, stejné rozvržení kapes. V tomhle případě jsem do prostřední kapsy nacpal jenom britský thermal smog. A uvnitř najdeme opět tři přihrádky, tentokrát nevyužité. Zde máme opět panel suchého zipu pro nášivky. A uvnitř mám pouze kšiltovku a kulicha, kdyby byla zima.
Tak. Do poslední kapsičky se vešla nějaká drobnější výbava v podobě litrové americké čutory, čokoláda, vařič na tuhý líh, tablety na čištění vody. Tak. Teď se musím opět dostat na správnou stranu tašky tak, abych mohl otevřít doucestné zipy hlavní komory, které se nacházejí zde. Tak, víko je dosti velké. Na spodní straně nenajdeme žádnou přihrádku. A jak se můžete podívat, tak dovnitř jsem nacpal dva zimní spacáky a dvě docela velké plastové muniční bedny. Jeden spacák. Druhý spacák. A teď můžete vidět, že vnitřní prostor hlavní komory je přepažený těmito polstrovanými přepážkami, které jsou přichycené suchým zipem na flaušovou počívku uvnitř tašky. Je možné jednoduše vyjmout a buď to nepoužívat, anebo je posunout podle vašich preferencí. Tak, plastové bedny jsou naštěstí pro mě prázdné. A uvnitř, jak můžete vidět, je modulární vazba, takže i sem můžete naplácat další sumky, abyste si vnitřní prostor trochu více rozčlenili. Vazba se nachází i na protější straně. A jak vidíte, můžu zmuchlat boční strany, takže ty nejsou vystužené. Tak, na této straně je pouze flaušová počívka. Na této straně, a nevím, jak moc to půjde ukázat, se však nachází přihrádka. Do přihrádky se mi vešla vešel kufr s pistolí. Přihrádku je možné zajistit pomocí kousku suchého zipu. Tak, tolik hlavní komora tašky, uvnitř už se nic dalšího nenachází. Tím ovšem nekončíme. Tak, kompresní popruhy prochází těmito poutky a poutky jsou ze suchého zipu, takže možné je rozepnout a popruhy odhodit takto až k zemi. Tahle možnost je tady kvůli tomu, abychom se dostali do poslední přihrádky tašky. Přičemž tato přihrádka už je vystužená plastem. Nyní můžu takto odklopit celý vršek tašky. A uvnitř máme prostor, který můžete využít pro buď to přenášení třeba luku, anebo dlouhé palné zbraně. Já tady mám německou karimatku, kterou používám jako střeleckou podložku. Aby se mi kufr se zbraní nic příliš nepohyboval, tak tady mám nějaké oblečení na ušpinění na střelnici. A zajištěný pomocí dvojice popruhů s fastr přeskami kufr na dlouhou zbraň. Počívka dna je navíc zazipována, takže je možné využít počívku jako prostor pro uložení například špinavého oblečení, alespoň tak to avizuje firma Eberlestock. Samozřejmě můžete sem schovat cokoliv chcete. Tolik tedy prostor pro zbraň. Jak už jsem říkal, po celém obvodu je vystužený plastem,
a plastové vystužení je i na tomto deklu, které vlastně tvoří dno hlavní komory tašky. Zapneme opět kompresní popruhy. A podíváme se na dno tašky. Jak vidíte, máme tady tyto výstuže z plastu, tak abyste si tašku neprošoupali, a poměrně masivní plastová kolečka. Rohy jsou zpevněné jako gumotextilí. Poslední vychytávka, která se na tašce nachází, po té, co zapnu hlavní nosné madlo, tak je pláštěnka. Přístup k pláštěnce je na této straně pod jednoduchým zipem. A pláštěnka je fixována k tašce pomocí tohoto průvleku. Takže můžete ji sundat, ale zároveň o ní nepřijdete. Tak, pakliže je pláštěnka správně nastavená, tak jak můžete vidět, procházejí skrz ní nosná ucha a zároveň kolečka se mohou stále točit, více či méně. Tak, tolik tedy taška Hercules od firmy Eberlestock. Díky za pozornost a uvidíme se někdy příště.